Já jsem na stánku firmy Lasting, což je rodinná firma, která se zabývá textilem už od roku 1991 a vedle mě sedí syn majitelů, pan Walter. Já vás zdravím. Dobrý den. Pane Walter, mohl byste našim divákům říct, čím se zabýváte a jestli opravdu všechno vyrábíte v Čechách, nebo jestli si necháváte něco dovážet a čemu se vyhýbáte v té výrobě? Máme vlastní výrobu, což je trošku specifický v Čechách, že hodně firem se snaží ty věci vyrábět u nás. Jo, oproti zemím v Evropě je to tak, že my ještě jsme hrdí na to, že to dokážeme udělat a pokud to jde, tak se snažíme držet téhle taktiky, která je, si myslím, jedna z našich největších výhod. Děláme ponožky od příze, to znamená koupíme přízy, dáme ji do pletacího stroje a vypadá z něj ponožka. Nakupujeme vlněný příze, syntetický polypropylen, polyamid, elastan, většina z Evropy, jenom u té vlny je to samozřejmě trošku ten původ ovlněný tím chovem těch ovcí, takže u ponožek to je Chile, Jižní Afrika, u spodního prádla je to většinou Austrálie, která je specifická tím podnebím, že se tam těm ovcím tak daří, že nepotřebují tak tustou tu vlnu a tím pádem se tam dá sehnat ta 16,5 mikronová vlna, která je specifická pro naše trička a spodní prádlo. No, to nekouše, není to nepříjemný, když se člověk spotí, tak nemá problém s kousáním té vlny jako obecně. Jo. My tady sedíme na vašem stánku, vy tady určitě máte novinky, pojďte ukázat našemu divákovi, co byste doporučil, co máte novýho a třeba co byste doporučil divákovi za vaše ponožky do Gore-Texových bot, což je dneska asi velký téma. Já vám tady chci ukázat naši nejprodávanější ponožku z merinovlny, je to VHI. Klasická střední dílka ponožky s froté neboli zesílením na spodku, na chodidle, na špičce. Je jiná tím, že právě ta vrchní část je tenká a ta spodní část je to tlumení takový, řekněme, relativně kvalitní, s tím, že tam je kombinace polypropylen pro odvod vlhkosti potu a merinovlna pro to, aby vlastně vám to bylo příjemný a na dotek ne takový umělý. To znamená, prostě cítíte krásnou vlnu, která samozřejmě dokáže zahřát, i když je vlhká. Takže i když se spotíte, tak v těch ponožkách vám bude teplo, nebude vás studit a můžete vydržet. Jo? Když budete mít nějakou prostě nehodu, šlápnete do bláta, do louže, namočíte si nohu, tak prostě tady v těch ponožkách budete moct fungovat dál bez nějakých problémů. To je obecně vlastnost vlny. Řekněme, já si myslím, že tahle ponožka je i vhodná do obuvy s membránou, díky tomu právě, že tam je ten polypropylen s tou vlnou, dokáže to vlastně odvízt ten vlhkost a tu pot ven z té poty, takže i když běháte nebo děláte jakýkoliv aktivní pohyb, tak si můžete dovolit vzít takovou ponožku s froté. Pokud máte třeba potřebu mít větší izolaci, větší pohodlí, větší tlumení, máme ponožku VSM, která je z 85% vlněná a její vlastně odlišnost oproti VHI je ta, že ta je ve froté celá. To znamená od chodidla přes patu až vlastně do lítka, do lemu je kompletně ve froté. To znamená, je to vlastně vhodný do těch těžších bot, do kanát, tam, kde potřebujete tlumení větší, holinky, rybářský, já to třeba miluju na ryby, když chodím, tak si to dávám prostě do těch holin, protože vím, že když se prostě vycákám, když jsem nějaká nehoda, tak prostě tyhle ponožky mě podrží a budu moct tom fungovat dál. No, samozřejmě není potřeba asi zmiňovat to, že tohle je teplejší než prostě ta tenká ponožka, je to určitě příjemný mít to plišový očko, který udělá tu izolaci. Vzduch, vlna s tím plišovým očkem funguje, je to prostě teplejší a zahřeje vás to určitě, když se třeba nehýbete, jo? Takže když jste na posedu nebo někde čekáte, stojíte, tak v těchto ponožkách určitě vám je teplej. Vím, že to nosí vojáci, i používá se to i u armády. Pak máme říká se tomu bread and butter, to znamená to, co vlastně vás živí a čím se nějakým způsobem odlišujete od konkurence.
tak to je 16,5 mikronová vlna, kde teda máme různý provedení. Tady je prostě s potiskem, umíme potisk na to tričko, krátký rukáv, dlouhý rukáv. Čím je tohle tričko zajímavý, je, že je to teda ta 16,5 mikronová vlna, to znamená nekouše to, i když se spotíte a máte na těle vlnu, tak tady v tom vám bude prostě fajn, teple, příjemně, bez potu, nebudete spocený a hlavně vás to nebude kousit. Mimo jiné, protože samozřejmě tohle nosí policajti, armáda, i lidi prostě na myslivost, na jakoukoliv aktivitu, na turistiku, tak si to vybrala i NASA. Oni teď vlastně mají Artemis misi, kde plánují návrat zase na měsíc, tak počítají s tím, že tady v těch tričkách americká NASA poletí a bude přistávat na měsíc. Takže doufejme, že to dopadne. Samozřejmě díky tomu, že těch kosmonautů je několik, tak oni těch triček si koupili asi 200. Jo, není to pro nás nic, na čem bychom zbohatli, ale minimálně jako reference je to zajímavé. Jinak tohle tričko je prostě potom něco, co člověk může nosit na jakoukoliv aktivitu. Já to třeba nosím každý den samozřejmě, protože to vyrábíme, ale miluju to, je to příjemný. Pak když si někdy musím na sebe vzít bavlněný tričko, tak prostě najednou si říkám, že ta bavlna je hrozná, že prostě to se s tím nedá srovnat, ale je to příjemný, no. Prostě to si musíte šáhnout. Na 16 mikronovou vlnu musíte šáhnout a cítit tu příjemný dotek. Jo, vlna má tu výhodu, že dokáže absorbovat až 30% vlhkosti do svého objemu. Takže další bych vám ukázal Vapol. To je jeden z našich nejpopulárnějších zase bezešvých výrobků. Čím je zajímavý je to, že to je relativně tenký, lehký tričko. Gramáž my tady uvádíme 120 gramů. U Seamlessu je to trošku takový specifický, protože je to průměr. Nemůžete to porovnávat s klasickým tričkem, kde vlastně je stejná gramaž ve všech zónách. Tady je to takový nějaký průměr, 120 gramů. Výhoda je ta, že máte 30% polyamid na těle a 70% merinovlna je vlastně potom ten zbytek. Co to dělá je to, že vlastně když se spotíte, běháte i v mrazu, v chladu, ten polyamid odvede ten pot, vlhkost, takže vaše pokožka nebo tělo zůstane suchá. A i ve vysoké aktivitě vám v tomhle bude prostě dobře a teplo a příjemné. Rád bych vám představil náš velmi populární výrobek z merinovlny. Je to bezešvý tričko, to znamená, sami si to vyrábíme na bezešvých strojích. Zase vezmeme niť, dáme ji do stroje a místo ponožky vypadne vlastně tubulár neboli tělo. Druhý tubus jsou potom rukávy, takže my to u nás sešijeme, to znamená v Sokolově v Čechách vyrábíme to takhle kompletně, šičky sešijou rukávy na flatlockových strojích, to znamená, že to je takhle plochý, neškrtí to, neškrábe to a máte vlastně na těle hladký šéf, jo? To znamená, není tam problém s tím, že by vás někde něco rušilo a tlačilo. Flatlock, švy, 80% merinovlna, 17% polypropylen, 3% elastan. Čím je tenhle úplet zajímavý, je to, že je velmi pružný, to znamená i ten, kdo nějakým způsobem není úplně fit, tak tohle může nosit a nikde vás to netlačí. To je velký rozdíl třeba oproti kompresnímu prádlu, který prostě člověk, který není štíhlej, nosit nemůže. Tohle jo, tohle nosí prostě myslivci, rybáři, policajti, všichni. My to prodáváme ve dvou velikostech, SM, LXL a pak 2XL, 3XL. Tady máme modrý provedení, to není to, co nosí teda myslivci ani policajti, ty mají černou nebo zelenou, ale jsou tady vidět lépe ty zóny, kde vlastně my díky tomu, že to děláme na tom stroji bezešvým, tak umíme vlastně si ty jednotlivé zóny přímo v programu nastavit tak, že chceme, aby v podpaží to bylo prostě tenčí, vzdušnější, aby to tam víc odvádělo vlastně vlhkost a pot. A
fungovala tam nějaký ten odvod vlhkosti. Naopak někde, kde chceme, aby to bylo teplejší, tak to zesílíme a uděláme nějaké oblasti, které jsou zesílené, teplejší, aby to zase fungovalo jako nějakým způsobem spodní prádlo, který vás zahřeje. Výhoda tohle z toho trička je, že to je, jak jsem řekl, 80% merinovlna, to znamená, nesmrdí to, můžete to nosit několik dnů, když to máte na sobě, sundáte to, pověsíte to na ramínko, ono to samo vyvětrá a přirozeně to můžete si vzít druhý den znova.